Vzdávám se deníku. Mlčí. Listy jsou popsané. Listy, které vsakují nejniternější nitro 13. komnat. Pandořiných skříněk. Myšlenky, pocity, zapsaný smích i slzy. Listy času, kdy si zapisujeme něco, to něco, co nesmí nikdo slyšet, co nesmí nikdo znát, co nesmíme otevírat a neříkáme na potkání, co v nás roste i uvadá. Sedím nad prázdným papírem a připomíná mi tebe. Když nenasloucháš, jen posloucháš. Papír šustí, jako by chtěl říct, mlátíš prázdnou slámu. Znám filozofy, kteří házejí perly. Znám perly spolknuté jako bonbon. Znám párty o čtvrté, co přináší jen horký čaj a močení. Ptávám se svého jednoho deníku, který jsem mimochodem spálila. Ptávám se v duchu. Jsi moje samota? Mé osamocení mezi všemi mými nejbližšími. Jsi odkopnutý pomeranč, zapadnutý pod kulatý stůl v našem domě. A zobrazují se mi stránky, popsané nejhlubším pramenem mé řeky. Jsme deníkoví milenci. Jsme mlčící pro hluk slov bez pointy. Jako bychom se obávali proudů. Jako bychom se nechtěli podělit o své dno i hladinu v slunci. Jako bychom se skovávali, jako bychom se báli rozepnout nejryzejší sponu. Jako bychom se ostýchali před nepochopením, které není jen tím důvodem, avšak nechutí vejít do nepoznaného a poznat. Těžké je otevřít sebe, však tělo otvíráme. Co pak nelze své deníky vyprávět teď? Ne až potom. Ptám se deníku. Proč jste neživým psychologem? Proč jste ordinací s gaučem, kam se položí pacient a vypráví nitro? Vypráví cizému to nejvnitřnější a nestydí se a nebojí se, otevírá se a ještě víc a víc a víc a víc, že už není co. Než další den přinese další, co svěříš papíru na místo člověku. Ležíš v ordinaci a ani nečekáš na odezvu, většinou ani nepřichází, psycholog ve vás čte. A vy otáčíte stránky. Snad proto, že je tady lékařské tajemství. Snad proto, že ztracená důvěra mezi námi. I když si šeptáme, tak moc tě miluju, že se mi duše rozkočí. Snad proto, že ztracená důvěra mezi námi. Nevyšeptané zoufalství ucho neslyší. A rozevřené štěstí neguje z vůle sobectví. Snad. Povídám si s Maruškou. Někdy je uplakaná. Dětem to neřeknu, měli by o mě starost. A já vím.
jak moc je jí smutno za manželem. Dáme si pudink vyměnou za slova a brečíme. Každá z nás někoho doprovodila do nebe. Říká se, svěř se teď Libuši. Usměvý slogan. A my se svěřujeme deníkům. A my píšeme, malujeme, vkládáme suché kytičky mezi listy, vkládáme sebe na papír, vkládáme se do šuplíku a v ten okamžik usadí se v nás klid. Nemám deník. Nepíšu ho, nechci psát. Jen nevím, proč ten, který zná naše nahé tělo, proč ten, kdo v nás roztančí rozkoš srdce, proč ten, kdo s námi pije vodu a dotýká se naší dlaně, proč ten v intimitě nás obou není mým deníkem. Jsme jen na povrchu. Jen v životě, po kterém přecházíme jako po zrcadle, co zrcadlí jen nás. Občas musíme vyřešit nutnosti jako peníze, jako pejská kočičku, jako děti, jako dovolenou, jako večeři, jako staré rodiče. Už si nenasloucháme, nechceme, nemáme čas, neumíme to. A tak jsou tu deníky. Pro ty citlivější, pro ty, co se nechali propíchnout duši. Jenže ona je vlastně plná jehel, špendlíků, hřebíků a především rozcáplého ticha. Ptávám se deníku, které po letech objevují hledači minulosti, hledači člověčiny, hledači hlubokých, nespatřených výkřiků, vzkazů, a vynášejí je na trh jako granátová jablka. A my si je čteme. A někteří z nás se zastydí. Vždyť já je vůbec neznal. Vždyť já ho vůbec nechápal. Vždyť nepíšu deník. Píšu jen to za sebe v pamětech. Můj deník vysyte, miláčku. I když vím, že mi nerozumíš. V tehdy, v bývalostech, byly naším deníkem maminky. Nevím, jestli to tak je i dnes. Myslím, že pomálo, protože maminkám se nějak nedostává času. Možná se mýlím. Možná to jsou dnes tátové. Nedávno jsem si kupovala zmrzlinu ve stánku u metra Hrajská zahrada. Okatý hezký kluk mi podal z okénka a jeho oči byly smutné. Ale žehnající. Díky, máte hezké oči. Smutný, co? Víte, přemýšlím o tom, proč my lidé se vůbec neznáme. Proč neznám svou holku a ona mne? Dnes bych ti odpověděla. Buďte si deníkem.